Členové Kralupského Slingshot Clubu obsadili druhé místo na mistrovství Evropy ve střelbě z praku. Šampionát se konal na konci července v belgickém Gílu a čtveřice ve složení Jaroslav Uller, Jan Daniš, Josef Hrubý a Martin Malý na něm bojovala o medaile v konkurenci dalších šesti evropských týmů. Samozřejmě chtěli jsme vyhrát, ale to nebyl ten hlavní cíl, který nás motivoval. My jsme to prostě pojali tak, že protože tady vznikl ten prakový klub v Kralupech, Slingshot Club Kralupy, že tady zorganizujeme mistrovství Evropy příští rok v roce 2017 a to bylo hlavně naše takovýto motto. Proto jsme taky oslovili pana starostu Holečka a sportovní komisi, kteří, jak se ukázalo, jsou tomu nakloněni a dali nám mandát. Základním cílem cesty do Belgie tak bylo především pozvání ostatních evropských týmů na tuto událost, v jejímž pořádání se pravidelně střídá Belgie, Itálie a Česká republika. Závod byl napínavý. Po prvním kole byli kralupští střelci na prvním místě, nakonec ale podlehli vítězným Italům. Loni jsme byli v Itálii a skončili jsme na čtvrtém místě a v jednotlivcích jsme byli taky hodně pozadu, prostě. Říkám, je to takový dost nervy, prostě ta euforie potom z toho výsledku, to se rovná fakt i olympiádě. Během závodu se střílelo ze vzdálenosti 10 metrů na sklopkový belgický terč se 7 různými poli. Rozměrově jsou od 12 cm až do 4,5 cm. Každý ten terč je ohodnocen jinou bodovou hodnotou. Samozřejmě počítá se vám celkový výsledek. Na jednom terči můžete získat 30 bodů, střílíte dva terče po sobě ve dvou kolech, čili suma sumáru můžete získat 120 bodů maximum. My jsme se v tom finálovém zápase pohybovali kolem 104 bodů, což je takový slušný průměr, ale v tom družstvu toho udělalo ten úspěch. No. Ten je o to cennější, že kralupští střelci nyní trénují jen venku. Našli jsme si tady několik místeček vyseleně na takových odlehlých místech, kde jsme si to malinko upravili a občas se tam sejde ta naše skupina, která čítá třeba 10 lidí. V současné době nemá klub k dispozici vnitřní prostory, které by mohl využít za špatného počasí a v zimě. Nám stačí chodba široká 4 metry, dlouhá 15 metrů. Když bude víc prostoru, budeme spokojenější. My máme zábrany proti kuličkám, aby nepoškozovaly stěny, okna, máme na to sítě, máme na to různé plachty, aby jsme neudělali škodu. Nikdo se nemusí bát, že by došlo k nějakému poškození. Jednat by se mohlo například o nějaký nevyužívaný nebytový prostor, sklep, průmyslovou halu a podobně. Tímhle bych chtěl požádat někoho, kdo by věděl o nějakém prostoru nebo měl, nevím, co je tu hodně podnikatelů, hodně výrobních hal jsou opuštěný, nebo kdo by věděl. Na mě má telefon na našich stránkách, může zavolat, můžeme se dohodnout, můžeme se na to podívat, strašně by nám pomohl. Kromě vhodných prostor je pro střelbu samozřejmě potřeba i prak. Ten si řada střelců vyrábí sama z nejrůznějších materiálů. Různá je i munice. Nejčastěji se používají olověné a ocelové kuličky s průměrem od 6 do 12 mm. Více detailů se můžete dozvědět na některé z plánovaných akcí klubu. V sobotu 17. září pořádá Kralupský klub ve Veltrusích druhý ročník mistrovské prakiády. Pro kralupské televizní vysílání Ivana Kopecká.